Když si budete chtít udělat nějaký kej, tak doporučuji teda lepku a styk. Je to mnohem lepší než oštěp, co se jakoby obrany týče, protože oni, když na vás útočí, tak můžete zablokovat ten jejich útok právě tím kejem. Tím oštěpem ho nezablokujete. Tady si můžete všimnout, jakou to má rychlost, jaký to má damage a jaký to má právě to blokování. Ano, protože to je teda docela pomalý, tak vy si to můžete zrychlit tím, že přidáte smůlu a pírka. A když byste si chtěli posílit damage té vaší zbraně, tak přidáte smůlu a zuby. Takže jedna smůla, jeden zub a hned si můžete všimnout, že tak posílíte ten damage. Pokud bychom si to chtěli zrychlit, jedna smůla, jedno pírko a posílíme rychlost. Ona v podstatě, jakoby, když to vylepšíte vždycky jenom jedním tím pírkem nebo jedním tím zubem, tak se na té intenzitě nebo na té síle vůbec nic nemění. To byste tam toho museli dát fakt hodně, abyste viděli nějaký rozdíl, ale to si myslím, že je docela zbytečný, protože později budete mít určitě lepší zbraně.